A CNN Prima News pokračuje ve svém mimořádném vysílání, ve kterém na sebe strhla veškerou pozornost hlášená střelba na Západočeské univerzitě v Plzni. Se mnou ve studiu je Ondřej Pořízek. Ondro, my se tady snažíme zjistit veškeré dostupné informace. Co pro nás máš? Já bych začal tím, že kolem 5. hodiny policisté na sociální síti X uveřejnili tweet o tom, že přijali oznámení o výstřelech v areálu Západočeské univerzity. Na místo i hned vyjelo větší množství policejních sil a prostředků a zároveň slíbili, že více informací poskytnou, jakmile to bude možné. Teď už je ale 5:30, zatím žádné bližší informace bohužel nemáme. Od mluvčího jsme v našem vysílání před chvíli slyšeli, že se stále snaží dostat na místo a že také nemá bližší informace, jestli tedy skutečně se v budově střílí nebo nikoliv. Nám se podařili získat informace od studentů přímo z fakulty. Mezi nimi tedy koluje to, že se střílelo na umělecké fakultě, které se říká Sutnarka. Studenti si to píší v jakémsi jejich chatu. Slyšeli údajně dva výstřely. Mluvčí fakulty už ale sdělila, že snad mají prověřovat fakultu strojní a elektrotechnickou, která je hned vedle tedy té budovy Sutnarky. Kolegyně Pavlína Polatová před chvílí také mluvila s jednou ze studentek, ta nám vylíčila, že šla na výuku a že tedy žádnou střelbu prozatím neslyšela. Takže není jasné, jestli se skutečně v budově střílí, jestli tam je někde aktivní střelec, nebo tam zazněly nějaké výstřely, nebo jestli to třeba byla nějaká pyrotechnika. Zatím nevíme. V tuhle chvíli skutečně nevíme. Já jenom možná doplním to, co nám sdělila naše kolegyně Pavlína Polatová, která zjišťuje situaci na místě, že snad dispatching měl slyšet výstřely, ale přesně jak říkáš, v tuhle chvíli vůbec nemůžeme tušit, o co šlo. K tomu samozřejmě ještě dodala, že proběhla evakuace studentů, kteří doufají, že se ta věc vyřeší a nepůjde tedy o žádný vážný incident, ale pravdou je, že jistě záchranné složky nepodceňují situaci. Podle Pavlíny na místo vyráželi kromě policistů i záchranáři a měli tam být i hasiči s plošinou. My se samozřejmě pokoušíme spojit i s dalšími lidmi, kteří by nám mohli říct nějaké podrobnosti, ale úplně nejlepší je se teď spojit s naším štábem přímo v Plzni před Západočeskou univerzitou a naší reportérkou Pavlínou Polatovou. Pavlíno, jestli mě slyšíš, ano, co se ti povedlo zjistit dalšího? Aha. Hezký večer, já teda musím teďka opustit to místo před strojní fakultou, protože nás policie vykázala. Zatím, co jsme se dozvěděli, tak je zhruba to, že se evakuovala fakulta Sutnarka. Ten aktivní střelec by měl být pravděpodobně v té fakultě strojní, ale to zatím policie nepotvrdila. Já jsem před malou chvílí mluvila také s krajským ředitelem policie České republiky Plzeňského kraje, který mi odkázal, že veškeré informace, které policisté k tomuto případu budou mít, tak dají i hned na síť X. My na místě zůstáváme a další informace vám přineseme v průběhu dalšího zpravodajství. Ano, Pavlíno, děkujeme, budeme na to netrpělivě čekat. Podle mluvčího policie Ondřeje Hodana policejní jednotky opravdu zasahují na místě. Podle aktuálních informací se ale stále neví, jestli se nejedná pouze o planý poplach. Nemůžu potvrdit ani vyvrátit, protože já jsem dostal informaci, že ano, my jsme přijali oznámení, že by tam něco takového mělo probíhat, takže na místo jeli všechny dostupné síly, prostředky, speciální pořádková jednotka, zásahová jednotka. Teď tam zasahují, já taky jedu na místo, takže prostě postupně se snažím zjišťovat další informace, ale ani operační zatím mi toho víc nepověděli. Je tady pořád varianta, že to byl nějaký planý poplach, ale v tuhle chvíli vám to fakt nedokážu ještě říct. A tady ještě slova tiskové mluvčí záchranné služby Plzeňského kraje. Záchranná služba byla informována o údajné střelbě na Západočeské univerzitě. V tuto chvíli na místě zatím nezasahujeme, vše je v dikci policie. A my bychom teď měli mít spojení přímo s ministrem vnitra Vítem Rakušanem. Dobrý podvečer, pane ministře. Dobrý podvečer vám, divákům. Pane ministře, můžete uklidnit veřejnost. Víme něco nového, dalšího, co se ještě nám nepodařilo zjistit?
Já bych v téhle chvíli opravdu vyčkal s jakýmikoliv definitivními informacemi. Možná ta uklidňující informace zatím nemám ani jako ministr vnitra avizováno, že by byly na místě nějaký zranění v téhle chvíli identifikováni policií České republiky. Nicméně policie samozřejmě takové oznámení musí brát s naprostou vážností. Proto byly aktivovány všechny složky policie České republiky, veškeré složky integrovaného záchranného systému, včetně jednotky rychlého nasazení vrtulníků. Všichni jsou na místě a velmi koordinovaně probíhá evakuace budovy a zjišťování té situace jako takové. Možná ještě jednu poznámku. Jednalo se opravdu o solitérní telefonát, to znamená jeden jediný, který takové nebezpečí avizoval v podobných případech. Obvykle bývá ten počet samozřejmě větší, nicméně nemůže být podceňováno ani toto, proto byly aktivovány veškeré krizové plány, které pro takovéto situace existují. Pane ministře, a můžeme v tuhle chvíli tedy potvrdit to, že skutečně se ve škole střílelo? Je to pouze na základě toho hlášení jako takového, které přijalo operační středisko, tedy přímo střelba jako taková není potvrzená. Samozřejmě stále existuje varianta, že se jednalo o planý poplach, ale žádné takové nasazení v takovém případě prostě není zbytečné. Máme své zkušenosti, proto policie se zaměřuje nejenom na tu jednu budovu Západočeské univerzity, budou prověřovány, kontrolovány další budovy Západočeské univerzity v téhle chvíli a jsou skutečně přijata veškerá opatření. Já sám jsem už byl v kontaktu s panem rektorem, hovořil jsem s panem primátorem, s panem hejtmanem a v podstatě v online spojení jsem s policejním prezidentem. Tam bych chtěl upozornit na to, že policie chce a bude velmi transparentně a otevřeně veškeré informace komunikovat. Sledujte prosím sociální sítě policie České republiky, jakmile bude něco nového, policie takovou informaci skutečně do éteru co nejdříve pustí, právě hlavně kvůli tomu, abychom mohli veřejnost, pokud to bude jenom trochu možné, uklidnit. Pane ministře, a můžete nám prozradit, v jaké síle proběhlo to nasazení záchranných složek? Kolik je tam mužů? Teďka nejsem schopen říct přesné číslo, to budu mít za chvilku upřesněno. Žádal jsem o toho pana policejního prezidenta, aby mi ta přesná čísla dal. Vím, že se to pohybuje ve vyšších desítkách policistů, kteří jsou v téhle chvíli na místě. A jak jsem řekl, ne úplně daleko od Plzně má základnu i jednotka rychlého nasazení, takzvaná urna, která včetně vrtulníků se na místo také dopravila. Takže jak říkám, ta situace je brána s veškerou vážností. Západočeská univerzita podle informace paní mluvčí také aktivovala své krizové plány. To znamená, studenti mají být i pedagogové proškoleni na takovou situaci, skutečně vyčkat na pokyny policie České republiky k tomu, aby mohli budovu bezpečně opustit, nepohybovat se v tom bezpečnostním perimetru okolo budovy, samozřejmě nepřibližovat se z nějakých důvodů, že se děje něco, co by někdo chtěl vidět, to v žádném případě nedoporučujeme, naopak se tomu místu pokud možno obloukem vyhnout. A vy sám zvažujete, že se vydáte na místo do Plzně? Já počkám na informace od policejního prezidenta, samozřejmě jsem připraven, neodjel jsem z ministerstva vnitra, zatím jsem tady se svými lidmi, odborníky na bezpečnost a vyčkám ještě na vývoj té situace, pokud by se samozřejmě potvrdila nějaká tragická událost, tak v té chvíli se samozřejmě na místo vydám. Budeme doufat samozřejmě v to nejlepší. Řekněte mi, v jakém časovém horizontu myslíte, že se může ukončit to prověřování toho nebezpečí? To prověření musí být velmi důkladné, to znamená kontrola celé budovy, veškerého přilehlého prostranství a podobně, prověření samotného volajícího a podobně, o co se jednalo. To jsou všechno úkony, které se nesmí podcenit a ty v reálném čase probíhají. Tudíž já teď opravdu nechci odhadovat, kdy by to mohlo být ukončeno. Myslím si, že ta akce zabere ještě určitě několik hodin ve svém důsledku, ale je především nutné, a k tomu se chceme co nejdříve dostat, abychom mohli vyloučit, že se tady jedná o nějakou újmu na zdraví nějakých lidí. To je to úplně nejdůležitější, čím se teď všechny složky integrovaného záchranného systému zabývají. Pane ministře, mnohokrát děkuji za vaše slova pro CNN Prima News. Díky, hezký večer. Se mnou ve studiu v tuhle chvíli už je můj kolega Jakub Kokoška. Jakube, ano, slyšeli jsme pana ministra Víta Rakušana. V tuhle chvíli ani on nemá nějaké detailní informace, nicméně zatím tedy nebylo potvrzeno žádné úmrtí ani zranění nikoho.
Co tobě se podařilo mezi tím zjistit? Jsou nějaké zdroje, které jsme ještě nevyčerpali? Tak já jsem opravdu před malou chvílí mluvil přímo s Andreou Čandovou, to je právě tisková mluvčí Západočeské univerzity v Plzni, a ta mi řekla, že se ke všemu došlo okolo 16:15, kdy jeden ze studentů přímo z fakulty měl údajně nahlásit to, že slyšel určité rány nebo výbuchy. To ale, zmiňuji znovu, nebylo potvrzeno, proto přijali tento plán, proto krátce na to zavolali policii, policie přijela na místo. Podle mých informací už by na místě měl být také útvar rychlého nasazení. Sám ministr vnitra Vít Rakušan to před malou chvílí obeznámil přímo v našem vysílání, a není to pouze toto. Údajně měli evakuovat okolo stovky lidí. Ta čísla nejsou zatím úplně přesná, jak sama tisková mluvčí říkala. Vše je na místě velmi zmatečné. Slyšeli jsme to i v živém vstupu Pavlíny Polatové, že ji přímo policie vyzvala k tomu, aby opustila ten areál. Zkrátka policie, která je aktuálně na místě, prověřuje to, co má. My už jsme zjistili a slyšeli jsme také z úst ministra vnitra, že na místo zamířil vrtulník s termovizí. Opravdu je potřeba obezřetnost, a já jenom připomínám, že je prosinec, tedy rok od tragické střelby na Filozofické fakultě. Čekáme, zdali se ty informace potvrdí. Samozřejmě. Já bych ještě vypíchla jednu věc, a to, že my jsme slyšeli od studentů, kteří byli v kontaktu a v těsné blízkosti naší reportérky, že skutečně ta evakuace proběhla naráz, proběhla velmi striktně. Řada z nich tam zanechala i své věci, a v tuhle chvíli i sám ministr říká, že pokud všechno půjde hladce, tak odhaduje ten zásah, tedy to prověřování na několik hodin. Je tedy více než očividné, že policie v tomhle případě nechce nic nechat náhodě. Je tomu tak, nesmí se nic podcenit. Já bych to rád ukázal divákům, ale vzhledem k ochranám osobních údajů právě studentů budu pouze citovat. Mám tady jedno z těch vláken přímo magisterské skupiny na Univerzitě v Plzni. Jak sám říkal ministr vnitra, sociální sítě jsou důležité a musí se sledovat, a právě tyto vlákna napomáhají tomu, aby se právě studenti informovali. A tady přímo v 16:53 přišla zpráva od jednoho ze studentů: nechoďte nikdo na univerzitu na bory, pravděpodobně se tam střílelo. Vidím, že tuto zprávu si zobrazilo zhruba přes 100 lidí, prý je tam už zásahovka, ano, nás už evakovali opravdu. Když se podívám na ty časy, vše to bylo postupné, vše to bylo ve velmi rychlém sletu během 10-15 minut. Říkám, policie tuto informaci uveřejnila v 16:55 na sociální sítě. Já jsem ale od mluvčí dostal informaci, že se právě na této budově mělo střílet, nebo údajně měly být slyšeny zvuky střelby před 16:00, tedy je tam jakási hodinová prodleva. Jakoby dovol mi takovou osobní otázku, na rozdíl od tebe, já jsem neměla možnost probírat se těmi sociálními sítěmi tady ve studiu. Když to čteš, ty zprávy, působí to na tebe jako nějaké třeba šíření paniky? Je tam v tom cítit nějaký chaos, obavy nebo nějaká, řekněme, davová hysterie? Abych byl úplně upřímný, tak tomu vůbec není, protože ty zprávy jsou kusé, jsou opravdu jednověté nebo dvouvěté. Je vidět, že si v té rychlosti studenti předávají opravdu ty nejdůležitější informace, a na mě to působí tak, že sami mezi sebou nechtějí vyvolávat paniku, protože, jak říkám znovu, stále není potvrzené, že by měl být na univerzitě někdo, kdo by střílel. Vše se prověřuje. Je vidět, že evidentně i ta edukace po tom minulém roce, kdy univerzity, a viděli jsme to během celého toho roku, opravdu dávali apel na to, aby se zlepšovalo povědomí o tom, jak se má člověk, student v případě takové střelby, kdyby se potvrdila, zachovat. Takže to nebylo úplně nazmar, alespoň takhle to na mě působí z té komunikace. Jakoby, já ti v tuhle chvíli mnohokrát děkuji za tvoje informace a doplnění. A my se teď znovu spojíme s naší reportérkou Pavlínou Polatovou, která je stále u Západočeské univerzity a zjišťuje všechny možné dostupné informace. Pavlíno?
Hejte, zdraví, Markéto. My už jsme se tady přesunuli za tu policejní pásku, aby jsme tam nějakým způsobem nekomplikovali tu práci policistů. Já můžu potvrdit, že z těch několika fakult už se evakuovaly stovky studentů. Přijeli sem pro ně 4 evakuační autobusy, které připravili plzeňské městské dopravní podniky. Na místě je urna. Je tady několik desítek policejních vozů. Nad námi krouží vrtulník s termovizí. Já můžu upřesnit, že tedy to hlášení na tu tísňovou linku bylo okolo 16.09. Vedle sebe už mám mluvčího policie Ondřeje Hodana. Co můžete zatím v této chvíli k té situaci říct? Dobrý večer, tak my jsme přijali oznámení krátce po 16. hodině, že by zde na adrese univerzitní 26 mělo docházet ke střelbě, takže samozřejmě na místo okamžitě přijeli všechny dostupné hlídky, všechny dostupné síly a prostředky, speciální pořádková jednotka, zásahová jednotka. Před malou chvíli dorazil i útvar rychlého nasazení. My zatím máme informace takové, že tu střelbu nemáme potvrzenou, nemáme ani hlášené nebo zjištěné žádné zraněné lidi na místě. Nicméně, jak bylo zmíněno, proběhla a probíhá stále evakuace a musí proběhnout propátrání tady těch objektů. Týká se to teda fakulty strojní a fakulty Sutnarka, nebo jenom té strojní fakulty? To se přiznám, tuhle informaci úplně přesně nemám. Bylo mi řečeno, že se jedná tady o tu adresu univerzitní 26, takže počítám, že by to mohly být obě dvě. Je pravda, že my, když jsme sem přijížděli, tak jsme potkali nejprve ty studenty z té Sutnarky, kteří se museli evakuovat na výzvu policie, a před malou chvílí jsme vlastně viděli studenty, kteří opustili ten objekt univerzity strojní. Dá se říct, jestli už máte nějaké informace, že by opravdu měl být v budově aktivní střelec, anebo je to stále ve fázi prověřování a že policie nechtěla nic podcenit, tak proto jste přijali tahle přísná bezpečnostní opatření? My to samozřejmě stále prověřujeme a bereme to tak, jako by se opravdu jednalo o útok aktivního střelce, takže proto i takto velký počet sil a prostředků, a opravdu musíme až do poslední chvíle dělat maximum pro to, abychom vyloučili, že opravdu nedošlo k nějaké střelbě. Když se podíváme, ta budova je vlastně poměrně rozlehlá. Odhadnete, jak dlouho ještě může trvat prověření a propátrávání v té budově? Myslím si, že to opravdu může být v řádu i několika hodin. Já vám zatím děkuji za rozhovor. To je pro tuto chvíli vše. My stále zůstáváme na místě a budeme vám přinášet další nové aktuální informace. Pavlíně, mnohokrát děkujeme. Samozřejmě každé její další přihlášení do vysílání bude znamenat nové informace, takže se na něj těšíme. Jakube, nicméně obracím se na tebe. Slyšeli jsme tam policejního mluvčího. Slyšeli jsme velmi správný dotaz naší reportérky, která se ptala na to, jestli se už dá potvrdit nebo vyvrátit ta teze, že by šlo o aktivního střelce, a z úst policejního mluvčího tedy zaznělo, že pracují způsobem, jako kdyby skutečně šlo o aktivního střelce, což samozřejmě je nebezpečná varianta. Nicméně, pokud se nepotvrdí, budeme všichni rádi. Co to znamená? Je tomu tak, policie zkrátka musí postupovat podle všech předpisů, které má, a to z toho důvodu, aby se zkrátka nic nepodcenilo. Tato obvinění, celá ta situace, která tam je, opravdu závažná, a já mohu potvrdit to, co říkal právě mluvčí policistů přímo z místa, protože sleduji celé to vlákno policie České republiky na sociální síti X, a sami policisté, tedy za celý ten útvar, za celou tu složku, dávají informaci, že do současné doby opravdu nemají informace o tom, že by byl na místě aktivní střelec, a dokonce nemají informace o tom, že by měl být na místě někdo zraněný. Stále se tedy pracuje s tou verzí toho, že někdo okolo 16. hodiny zaslechl jakési zvuky, mohly to být výstřely, mohly to být výbuchy, to zatím není specifikované. Přímo v areálu Severočeské Plzni, univerzity v Plzni, s tím se stále pracuje, a já už tady mám některé přímo z příspěvků, které můžeme ukázat divákům. Prosím, přečti. V současné době stále probíhá evakuace. Tady vidíte přímo fotografii z místa, a to od policie České republiky. Jak jsme slyšeli, v budově univerzity je i kampus, znamená to tedy, že se nejedná o jednotky studentů, jsou to vyšší stovky. Jak už bývá zvykem, pojďme si říci, je prostředek
týdne prostředek pracovního týdne, takže se dá předpokládat, že většina těch studentů, která v kampusu bývá přes ten týden ubytovaná, byla právě na místě. Máme okolo 6:45. Pojďme si ještě říci další informaci, jak sám ministr vnitra Vít Rakušan říkal v našem vysílání, že vše podstatné sleduje. On sám zmínil, že nepojede aktuálně přímo na místo, že je ve spojení s policejním prezidentem a zároveň ubezpečuje veřejnost, že je vše pod drobnohledem. Jak sami vidíte, tento sociální příspěvek nebo příspěvek na sociálních sítích hovoří jasně. Jsem ve spojení s rektorem Západočeské univerzity i s plzeňským primátorem a hejtmanem Plzeňského kraje. Policie situaci na místě řeší a bude o vývoji informovat. Vše podstatné sledujeme. Ano, je to tak. My tady ve studiu i samozřejmě náš štáb na místě sleduje všechno podstatné v tomto případu údajné střelby na Západočeské univerzitě. Zůstaňte s námi i vy.